ještě jsem vám chtěl říct, že tam si potom klidně zvedněte, vemte si občerstvení, kde budete chtít, máte tam nealko, kde budete chtít pivo případně a je tam nějaký drobný občerstvení, i co si nějaký salámy tuším a podobný, co jsme pro vás připravili, tak se nemusíte stydět. Takže já nevím, já to možná zkusím bez mikrofonu, jestli mě slyšíte všichni. Prej můžu, budu křičet je jako mírněně. Já vás vítám teda jménem stavební komise. Dnešek jsme chtěli věnovat hlavně prezentaci infrastrukturních staveb tady v okolí Přesleticích. Jedná se o infrastrukturní stavby, jakby velkého charakteru, jsou to infrastrukturní stavby, které jsou v přípravě především ŘSD, respektive kraje. Jedná se o nějaké informování ohledně těchto staveb, jejich vedení, ve finále i trošičku některé domněnky dát na správnou míru. Já jsem spíš pro tu přímou konfrontaci, se omlouvám, netrávím jakoby ty dny na Facebooku, kvůli tomu by ve finále mohly sloužit i tyhle veřejné prezentace i ohledně těch dalších věcí, co si řekneme případně na konci. Co se týká těch připravovaných staveb, začneme ve finále od těch silničních staveb, kde tady je asi vidět, jak naše obec jako taková a veškeré vlastně připravované stavby, které jsou na silniční infrastruktuře v rámci jednotlivých investorů, ať se týká ŘSD či kraje, respektive ve finále i SUSky jako takové, protože to je právě ta průtahová komunikace nebo ty průtahové komunikace, které tady byly zmíněny. Je to tady vlastně zkreslené do tohoto jednoho přehledového schématu, kde vlastně je vidět všechno, co v současnosti je zaneseno jednak v územních plánech a jednak je to zaneseno i v jednotlivých podkladech pro rozvoj středočeského kraje. Hlavně středočeského kraje, samozřejmě je tady i elektrifikace té 375 a těchto těch záležitostí. To je vlastně společný projekt středočeského kraje a hlavního města Prahy v rámci vlastně dopravní obslužnosti hlavního města Prahy. Dá se říct, tady je docela dobře patrné, vlastně, co se tady všechno v dohledné době změní a respektive my jsme vám chtěli i dát informaci, jak vlastně k tomu obec Přesletice přistupuje, respektive co je moci obce Přesletice v rámci těchto projektů dělat, učinit, respektive vás informovat i o nějakých postupech, aktivitách obce Přesletice, respektive stavební komise, která do těchto projektů se snaží zasáhnout, sice v omezené míře, ale snaha tu je, nebo respektive musí být. Co se týká těchto projektů, ve finále, když tyhle ty projekty se promítnou do nějakého pentogramu, to znamená obsazenosti vlastně silniční sítě, je tady vidět vlastně na tomhle tom grafu jednotlivý intenzity vozidel. Na tom levém obrázku je vlastně stávající stav, na tom pravém obrázku je vidět ten stav, který je uvažovaný po výstavě jednotlivých komunikací, které byly prezentovány na předešlém obrázku. Ty čísla tam znamenají vlastně čísla osobních automobilů za 24 hodin v jednom směru, takže pokud jsme na té komunikaci, tak je to krát dva. To číslo za lomítkem jsou vlastně silniční vozidla s hmotností na 3,5 tuny, můžeme tomu klidně říkat nákladňáky jako takové. Tohle vychází vlastně z jednotlivých projektů, který jsem sezbíral na základě právě těch informací, na které chodíme, respektive u jednání, u kterých jsme. Respektive jednotlivé tyhle ty údaje ještě předešlu si, jsou samozřejmě dostupné na internetových stránkách. Na konci prezentace vám ukážu jenom, kde to lze najít. Když se jednotlivé tyhle ty hodnoty sečtou, vychází z toho nějaká dopravní intenzita na těch jednotlivých komunikacích, která je vlastně tady zobrazená před a po dostavě jednotlivých infrastrukturních projektů, ke kterým se za chvílku dostaneme. Tady je vidět vlastně některé věci, které se občas mylně jakoby tvrdí, i ohledně třeba dálničního okruhu D0, protože když se podíváte na zatížení vlastně dálnice D10 před a po dostavbě D0, tak vidíte, že vlastně těch 14 respektive 18 tisíc vozidel vlastně sjíždí do Přesletic po těch nových komunikacích 2/610 a 2/244, který si za chvilinku představíme. Z hlediska vlastně toho, co tady hejbe vlastně teďka nejvíc, to je vlastně
obchvat Prahy takzvaná D0, stavba 520, která v současnosti prošla vlastně zjišťovacím řízením, respektive bylo ukončeno v prosinci vlastně jednotlivý námitky, teďka vlastně se to zprocesovává a čekáme vlastně na jednotlivé vyjádření. Co se týká té 520, kterou si teďka představíme, tak jedná se vlastně o část dálničního okruhu, který navazuje na úsek vlastně Praha-Satalice, který je dokončen, respektive na satalickou křižovatku ve směru na Mladá Boleslav a končí vlastně Březinivské křižovatce, to znamená vlastně propojí D10 s D8 vlastně novým okruhem. Dále pak bude pokračovat s samostatnými stavbami na Suchdol. Ve finále tahle stavba, na kterou koukáme, tak v současnosti to má pod palcem ministerstvo. Je to vlastně stavba, která je plánovaná s realizací do konce roku 2030. V současnosti je přesnější harmonogram vlastně 2027 zahájení realizace, 2029 ukončení realizace, ale to je nějaký předpoklad, který se samozřejmě bude postupem vyvíjet. Tady je na tom malém obrázku jsou jednotlivé vlastně úseky, v které kategorii vlastně té komunikace budou budovaný, respektive ten okruh bude vybudovaný. Tady na tom vidíte, že vlastně 520 začíná, respektive je tady na samém konci. To jsem jenom naskládal, to není tam úmysl, ale spíš aby to bylo vidět. Kde je vidět vlastně, že začíná tady vlastně zmíněný šestipruh. To znamená, že ta dálnice bude šestipruhová, bude vlastně konstrukčně na 100 km v hodině a to je právě to uspůsobené řádání S34/100, přičemž těch 34 je vlastně šířka té komunikace 34 metrů. Dá se říct, myslím si, že projekt Pražského okruhu jako takového jako celku nemá smysl dále jakoby představovat, budeme se věnovat především vždycky tomu katastru přes Letic jako takové. Co se týká toho katastru přes Letic, vlastně tady ta trasa je v současnosti nějakým způsobem definovaná. Ta trasa je ukotvená v územním plánu, ve finále je v územním plánu obce, můžete to najít i na stránkách obce, je v územním plánu vlastně i střed, nebo respektive vzorce Středočeského kraje. Od tohohle z toho vlastně umístění té dálnice se ten projekt nesmí odchýlit. Je tam sice nějaká tolerance, ale vzhledem k tomu, že dá se říct, že je to celé v oblouku, tak to odchýlení tam bude v řádech jednotek metrů. Co se týká těch variant, pořád se zmiňuje povrchová, zahlubená, tunelová. To zjišťovací řízení, které v současnosti probíhá, má vlastně stanovit, která z těch variant bude mít nejmenší vliv na životní prostředí, respektive na život vlastně v místě těch komunikací. My se snažíme samozřejmě lobovat především za tu variantu 2, respektive 3. Bude záležet ještě právě na tom zhodnocení z hlediska životního prostředí. Zároveň musíme jako koukat i na ten zbytek, to znamená, co ty varianty znamenají. Protože kolikrát dochází k mýlce, že tunelová varianta je vlastně celá v tunelu. Tunelová varianta, tak jak je dneska navržený okruh, tak to je vlastně ta nejvleta, ta modrá, kdy je vidět, že ten tunel začíná až někde v té pravé části, je to vlastně před tou Vinovskou komunikací. Jinak i v té tunelové variantě vlastně ta silnice je poměrně obdobná s tou zahloubenou. Je nutný se podívat i na tuhle část, kdy vlastně ta tunelová varianta je nejveletou vejš než ta zahloubená varianta. To znamená, že ta varianta, jestli je tunelová nebo zahloubená, neznamená opravdu nic z pohledu výšky, nivelety té komunikace, ale spíš je to jenom kódové označení. V rámci těch jednotlivých projednání se snažíme samozřejmě, aby to mělo minimální vliv na obec jako takovou, respektive na rozvoj té obce, ale bohužel ty možnosti jsou, nechci říct, že omezené, ale jsme poměrně sevřeny s tím, tou skutečností, že právě do toho územního plánu ten okruh byl zakreslený, ten územní plán obce přes Letice je vlastně tamhle v pravé části. S tím, že tam byl zakreslený někdy v 11. měsíci 2011, ten územní plán vzniknul, ale máme tam nějaké obezličky, které jsou tady vypsané, co se týká tohoto okruhu, který vlastně musí tento okruh splňovat.
Jedná se o to, že když se vrátím ještě nazpátek, my chceme, aby vlastně ten okruh byl pokud možno co nejvíce zapuštěný, nechci říct pod zem, ale minimálně pod úroveň země, s tím, že samozřejmě v případě, že tady budou ty úrovňové křižovatky, především Vinovská, tak tady vidíte i ty poměrně dost brutální sklony vlastně na té Neviletě, který samozřejmě přináší tu skutečnost, že ty auta tam budou poměrně vlastně turovat motory, respektive zrychlovat, protože ten sklon je tam při té tunelové variantě poměrně doznačný. Co se týká těchto variant, tak vlastně my ještě na to se díváme i z hlediska toho, co se u nás děje. Je to vlastně z důvodu vody. Protože když si uvědomíte, že vlastně ta dálnice bude zahloubená, tak pro nás je podstatný ještě odvod té vody. Jedná se jak o tu povrchovou, tak spodní vodu. Ta dálnice má navržený poměrně dost mutné stoky, které odvádějí veškerou spodní vodu vlastně na Brandýsko jako takovou. Jsou tam vlastně několika setmetrový štoly, které vedou opravdu skrz naskrz a vytváří u Brandýska a u Břevčic jednotlivý vlastně vodní rezervoáry na odvod té spodní vody. Ta spodní voda je z tohoto pohledu, ale pro nás je samozřejmě důležitá, protože přes Letice jsou, nechci říct, že spůlky vystavěné na zavodněném území, jestli to můžu takhle říct, a samozřejmě v případě, že se té vody odvede moc, tak to bude mít samozřejmě i nějaký negativní dopad vlastně na stavby v tomto okolí a musíme i tohle tu skutečnost brát v úvahu. Jinak připomenu ještě na tomhle tom obrázku, že vlastně pořád dálniční okruh je navrhovaný s mimoúrovňovou křižovatkou přes Letice, kde se napojuje právě komunikace 2/610, 2/244, tím, kam si řekneme za chvilku, a zároveň mimoúrovňová křižovatka Vinoř, která vlastně napojuje stávající 610 ve stávající stopě a jednotlivé oblasti. To, co to udělá s tou dopravou, to jste viděli na tom druhém slajdu, ten počet automobilů, který vlastně vychází z jednotlivých vlastně studií, které byly předané jak ministerstvem dopravy, tak případně ŘSD. Samozřejmě ta doprava bude mít jakoby vliv na hluk. Ten hluk bude pro nás poměrně dost významný, tohle je vlastně hluková studie, z toho posledního projektu, já jsem to trošičku zeskládával, aby vlastně byla aktuální tam informace, takže tohle je hluková studie z projektu 2/610, to je vlastně ta komunikace, která odchází z MUK přes Letice na Brandýs a je tady vidět, že tím hlukem budou ve finále zasažený celý přes Letice a ve finále tím hlukem jsme zasaženi už v současnosti z hlediska vlastně 610, jak stávající, tak i z D10 jako takové. Neberte to ten obrázek tak, jakoby, že tímhle tím se celý přes Letice ponořují vlastně do té žluté zóny. V té žluté zóně de facto už jsme v současném stavu i bez toho dálničního okruhu, ale zároveň i ten hluk budeme brát, jakoby, nebo musíme brát jakoby v úzovkách největšího nepřítele. Samozřejmě druhý největší nepřítel budou vlastně pevné částice jako takový, kde se dělají tzv. Rozptylové studie a proti ním se budeme snažit nějakým způsobem bojovat. V současnosti jakoby jedna z variant boje vlastně proti těmhle věcem jsou opravdu jakoby jednak ochranný valy a jednak vlastně nějaký přírodní bariéry. Jedná se především o vzrostlé stromy, respektive vlastně o nějakou zeleň, která v současnosti je asi nejlépe tlumí ten zvuk jako takový, protože zvuk o té dálnici si představte jako parabolické šíření, to znamená, jakmile vám narazí na nějakou překážku, tak tam začíná nová parabola a šíří se dál. To znamená, že ve finále i klidně zeď 10 metrů vysoká neznamená, že vás ochrání před tím hlukem, protože ten hluk jenom odrazí, nic jiného s ním neudělá, když to vzrostlé stromy jako takové se snaží poměrně ten hluk vlastně rozbět a utlumovat v maximální míře. Kvůli tomu vlastně i v obci vznikají nějaké další jakoby vyhlášky ohledně zeleně, ohledně kácení a těch záležitostí, protože samozřejmě čím více budeme zbavovat těch vzrostlých stromů, tím vlastně v budoucnu ty připravované projekty uslyšíme poměrně dost mohutně. Obec
přes letice vůči dálnici D0, respektive stavby 520, podala několik připomínek, několik rozkladů. Teďka se omlouvám, myslím, že to bylo nějak 13. prosince, nebo ne, pardon, bylo to těsně před Vánocem a 19. prosince, protože to byl trošku šibalský termín od ŘSD, aby vlastně to, těch vyjádření bylo co nejméně. A bylo to ale kvůli, jako my jsme připomínkovali, nebo prostě všechny obce městské části, kterých se to týká, připomínkujou v podstatě řízení vlivů na životní prostředí. Jo, to provedení těch, nebo toho návrhu, toho trasování, to připomínkujeme už roky, prostě od vůbec prvopočátku, co to bylo vymyšlené. My jsme celou dobu chtěli, nebo prostě většina těch obcí, kterých se to týká, tady téhle tý části, tak jsme chtěli, aby se to posunulo v podstatě jakoby do koridoru, který je odsud vzdálený, zhruba někdy mezi Dřevčice a Brandeis, kde se to v podstatě nikoho jako obcí jako takovejch netýká. Šlo by to prostě po polích, nikomu by to nevadilo, prostě měl to být, jako měla to být trasa toho kdysi zamýšlenýho nebo ještě i zakresleného aglomeračního okruhu hlavního města. A oni to teďko stáhli prostě do té trasy jako toho městského okruhu. Prostě nechtějí vůbec připustit, my jsme se i soudili, jsme několik soudů absolvovali proti územním rozhodnutím prostě tohodle toho trasování. Bohužel obce neuspěly prostě, protože jde zkrátka a dobře o peníze. Čím to bude delší prostě a víc zatunelovaný, tím to bude stát víc peněz a prostě ta proveditelnost nebude prostě třeba ani možná, protože se to spočítá a zjistí se zkrátka, že ta studie proveditelnosti prostě řekne, hele, sorry, jako rádi bysme, ale prostě udělat to vysloveně v tunelové variantě není pro stát finančně únosný. Jsme schopní udělat tohle. Ale to je hudba budoucnosti. Jo. To, takhle daleko to není. Teďkon se posuzujou nebo vyhodnocujou vlivy na životní prostředí. Ještě se vůbec není žádný prostě další řízení. Teďko je to stupeň číslo 1. Já to řeknu tím způsobem, že v současnosti se opravdu snažíme udělat ten rozklad, nebo snažili jsme se udělat ten rozklad z hlediska toho životního prostředí, to znamená zanášet jednotlivé skutečnosti do toho, aby byly zapracovány do těch dalších stupňů projektové přípravy, které budou vlastně chystány, protože ta dálnice, jak jsem říkal, by se měla realizovat v letech 2027 až 2029. To je samozřejmě nějaký plán, samozřejmě tam bude určitě nějaké zpoždění, protože samozřejmě se jedná o mnoha miliardovou investici. Tady na tom obrázku je právě vidět vlastně možnost vlastně toho zalesnění, tady je to vidět poměrně dost robustní, to zalesnění, který vlastně sahá od toho původně uvažovaného vlastně obchodu, který máme v tom územním plánu ještě zanesený, až vlastně po korunu té dálnice jako takové, s tím, že ta dálnice samozřejmě je v některých místech až 16 metrů hluboko, ale z hlediska toho hluku, jak jsme si říkali, to příliš jakoby nic neznamená, tam záleží opravdu o tom ten hluk nějakým způsobem likvidovat. Ty zelené pásy, zelené valy v úzovkách jsou samozřejmě pro tohle to nejvýhodnější jako takový ten prvek, který vlastně nám pomůže zlikvidovat opravdu ten hluk nebo ten zvuk jako takový. V rámci těch jednotlivých připomínek vlastně prosazujeme samozřejmě i tu skutečnost, že sice pořád ještě takový zapomenutý zlatý kopec, jako ten pravý zlatý kopec, je pro nás poměrně dost významnou destinací z hlediska vlastně nějaký rekreační části vlastně soužití tady v obci, tak aby vlastně nějakým způsobem figuroval, to se, tady jsou vlastně vidět ty jednotlivé trasy, které vlastně vedou i k tomu zlatému kopci. A je tam vlastně zanesená i ta hlavní trasa tady v té levé části, která tam vlastně je vedena. Na základě těch jednotlivých připomínek dostaneme pravděpodobně v příštím měsíci nějaké avízo o tom, jak budou zapracovány, anebo zdali budou i zamítnuty, protože je to právě to posuzování. Tohle je asi k té dálnici D0 a všechno, protože nechci to zbytečně protahovat. Ta trasa jede, je případně tu prezentaci dáme na obecní stránky, aby byla dostupná, protože si myslím, že tam není nic protistátního, to bude až potom.
Co se týká další infrastrukturní stavby, tak je to přeložka silnice vlastně 2/610, kde tady vidíme vlastně napojení nebo vedení té trasy, která má jít právě na ten MUK přes Letice a napojovat se vlastně na obchvat Brandýsa. To je vlastně tamhle v té pravé části. Tato trasa je pro nás ve finále, nechci říct, že ještě více zásadnější, respektive s tou 2/244, než ten vlastní obchvat. Jedná se o skutečnost, že tato část trasy je vedená ve finále na povrchové bázi, což jsme se snažili teďka napadnout, protože vlastně minulý měsíc vlastně bylo připomínkové řízení nebo předminulý a v současnosti teda jsme dostali minulý týden, myslím, že ve finále, že připomínky jsou zamítnuté a máme teďka nějakých 15 dnů na odvolání se proti tomuto postupu. Budeme se snažit samozřejmě odvolávat, protože chceme, aby ta trasa byla co nejvíce vlastně pod konturou toho terénu jako takového, aby právě jsme se snažili eliminovat ten hluk z té dopravy. My máme samozřejmě se některé další připomínky, které už jsou, dá se říct, zapracovány, a to samozřejmě, aby tahle silnice 2/610 vznikla až poté nebo souběžně s realizací dálničního obchvatu okolo Prahy. To znamená, že ani tahle silnice 2610, ani 2/244 nesmí být zrealizovaná dříve, ani provizorně spuštěná do provozu před tou dálnicí D10, což je vlastně tady vidět ty jednotlivé spojky. To je končí v podstatě v uzlu a uvaha, že bys to propojil někam samozřejmě, samozřejmě smrtící provoz. To znamená, že ten boj je o to, aby ty komunikace nemohly vzniknout dříve, než bude obchvat, aby vlastně ta doprava se opravdu odváděla pryč. Tak. Co se týká této komunikace, my jsme to samozřejmě ještě napadli v rámci toho zjišťovacího řízení. Jedná se o to, že vlastně tahle komunikace je definovaná jako 2/610. Svojí intenzitou, ale ve finále překračuje v současnosti i některé dálniční úseky dálnice D5, D8 svojí intenzitou. Takže i z tohoto pohledu jsme napsali vlastně nějaký, nechci říct, že stížnosti, ale nějaký podněty do přezkumu ohledně vlivu na životní prostředí, protože ve finále v celém úseku ta silnice je vedená na silniční koruně nad úrovní stávajícího terénu, takže z toho máme v současnosti největší obavy, že ve finále, když se podaří vyřešit nějakým způsobem 520, tak nám tyhle ty komunikace, které překračují nějakých 25-30 tisíc vozidel za 24 hodin, můžou tohle pěkně zatít. Co se týká další silnice, je to právě přeložka silnice 2/244, to je zase na MUK a vlastně ve směru na Kostelec kolem Veleně. Tady ten obrázek je položený jakoby na šišatou trošku, že vlevo je sever, napravo je jih. Takže tady je vidět celý tý vedení této trasy, která vlastně zajišťuje v rámci toho stavebního objektu 102 vlastně nějaký část obchvatu přes Letic s napojením vlastně dostávající silnice Čakovická. To napojení tady je dobře vidět, že je zamýšlený čistě jenom na hranici hlavního města Prahy. Dál ta stavba není vedena. Kvůli tomu jsou ty obavy, co tady máme, že vlastně tahle silnice není jakkoliv koordinovaná s úpravou, s rekonstrukcí, s rozšířením stávající vlastně Čakovické ulice. K tomu se vrátím ještě za chviličku, tady si jenom projdeme tu 244, s tím, že opět to výškové řešení je na úrovni v mnoha místech nad stávající úrovní až 2 metry stávajícího terénu, což znamená znova ty obavy, co jsme si tady říkali, ohledně těch hlukových limitů. Zároveň ale tohle znamená i obavy z hlediska té bezpečnosti, což tady bylo řečeno a ty obavy máme mnohem významnější, než tady byly řečeny. Jedná se o skutečnost, že vlastně tyhle dvě silnice v tom návrhu úrovňově kříží veškeré pěší a cyklistické trasy, které jsou ve stávajícím terénu.
To bylo taky vlastně obcí přes Letice, respektive ostatníma obcema, kteří se k tomu vyjadřovali, napadeno v rámci toho rozkladu zjišťovacího řízení. Tady je vidět jenom zase řez korunou vlastně té komunikace s tím, že je znova tady patrné, že vlastně jsou ta komunikace je vedená nad stávající úrovní toho terénu jako takového. Teďka se dostaneme vlastně k té vazbě této komunikace, respektive vazba 244-610 MUK přes Letice, je to úplně jedno. V současnosti, když si otevřete stránky hlavního města Prahy, tak tam naleznete vlastně tady ten návrh územního plánu s tím, že je to všechno svedený do stávajícího lesoparku Letňany. Zároveň ale musíme připomenout to, že teďka se omlouvám, v březnu minulého roku Praha jednostranně vlastně změnila nebo podala návrh na změnu územního plánu vlastně a zrušení všech těchto komunikací v lesoparku Letňany. To znamená, že zrušila kompletní napojení na silnici 2/244, ten bypass vlastně na severu přes Letic, co jsme ukazovali. Zároveň vlastně je tady velký otazník, který jsme tam jakoby dali ohledně vlastně úpravy rekonstrukce té ulice vlastně přes Ale jako takovou, protože ta ve finále tím pádem vypadala ze všech vlastně plánů, respektive jednotlivých staveb. Co tohle to vlastně pro nás znamená? To znamená to, jak tady Břeťa říkal, že prostě jsou tady opravdu obavy, že se to sjede všechno do přes Letic. A ty obavy vlastně v současnosti sílí ještě víc, protože v současné době můžete zaznamenat, že byly mají pravidelné poruchy plynovodu, kanalizace a všeho možného a dochází k uzavření komunikací a neprůjezdnosti k Bel. Zároveň vlastně můžeme říkat i to, že Čakovice připravují vlastně další železniční přejezd tam u Cukrovaru, to je zprovoznění té vlečky vlastně pro linku S3 vlastně přes tu hlavní silnici. To znamená, že ty kolony, které tam dneska jsou okolo Globusu, když to řeknu tím vlastním způsobem, jenom se zhutní. Naše obavy jsou samozřejmě i z toho, že vlastně, když si otevřete kolikrát internet, tak naleznete jednotlivé články, které vlastně začínají definovat obavy hlavního města a Prahy o přehlcení vlastně motoristy ze středu Českého kraje a tyhle si záležitosti. Určitě jste si všimli, jestli dojíždíte do Prahy, tak vlastně Vysočanská ze 4 pruhů je 2 pruh, Biskupcová ze 4 pruhů je 2 pruh, Olšanská ze 4 pruhů je 2 pruh. Budou přibývat jednotlivý bus stopy nebo bus pruhy, respektive cyklistické stezky a je to ve finále, pokud možno, v vzůvkách pod pojmem bezpečnosti, ale já v tom osobně vidím jisté omezení té silniční dopravy, aby ta individuální doprava byla co nejhorší. Z hlediska tohoto se právě obáváme, že Praha dělá poměrně málo pro nás z pohledu té dostupnosti tak, aby ty středočeši měli nějakou jinou alternativu než individuální automobilovou dopravu. Protože je to vidět jenom třeba na těch jednotlivých linkách trasování MHD, že v úzovkách MHD se nám ty intervaly neskracují, spíše naopak ty dojezdové doby se prodlužují, když projdete vlastně IDOS a tyhle ty vidět, tyhle ty servery z minulosti, protože IDPP vlastně dokáže vám ukázat jízdní dobu vlastně někdy v roce 2020 a níže, tak je vidět, že vlastně ta jízdní doba i toho MHD se prodlužuje. Samozřejmě tyhle ty doby, co tady jsou uvedené u té individuální automobilové dopravy, jsou z pohledu vlastně v úzovkách, když si to najdete na vyhledavači dopravního zbojení, respektive na mapách seznamů a těchto záležitostí. A v současnosti se protahují podle vlastně doby, ve které vyjíždíte. Z tohoto pohledu obec přes Letice zahájila nějakou snahu ohledně vazby oblasti na železniční dopravu. Ta vazba téhle oblasti je poměrně dost úsporná, když to řeknu hloupě, protože v současnosti jsou tady plánované jednotlivé tyhle projekty z hlediska vlastně železniční infrastruktury, s tím, že v minulém roce už jsme otevřeně začali projednávat možnost variantního spojení vlastně kolejovou dopravou Praha-Brandýs nad Labem.
Jednotlivý ty železniční náměty jsou tady vidět. Dá se říct, že chceme, nebo jsme vnesli nějakou myšlenku, že původně byla v vzorce Středočeského kraje nakreslená ta červená čerpaná čára, což je bývalá trasa Vrt-Sever, která je teďka posunutá vlastně do téhle fialové čáry. A z toho jsme zvážili vlastně i variantu prosazování možnosti rychlého spojení vlastně kolejovou dopravou Praha-Brandýs, kde jsme začali jednat s jednotlivými obcemi v trase a hledat jednotlivé podpory a záměry. Co se týká těch tratí, tak to je jenom tady ještě znova zopakovaný a s tím, že samozřejmě ta železnice může vzbuzovat kontroverzní jakoby názory, ale ve finále vůči těm předchozím stavbám infrastruktury silniční z našeho pohledu to takový kontroverze nevzniká, protože vlastně třeba jenom na D0, což jsme taky rozporovali v rámci zjišťovacího řízení, je vlastně přesun hmot v rozsahu 8 milionů kubických metrů zeminy. To znamená, že v úzovkách není v tom započítaný to, co se na tu stavbu má navést, to znamená ty betony, štěrky a tyhle ty věci, které budou součástí těch silničních staveb. Ve finále 2/610, 2/244, všechno to je v rozsahu nějakých 1 až 2 milionů kubíků vlastně zeminy, což máte v tomhle počtu nějakých 12 milionů kubíků zeminy jako takový. Kvůli tomu jsme zahájili vlastně i možnosti definice té kolové dopravy, která vlastně vychází z té původně uvažované vlakotramvaje, která byla tady projednávána před několika lety. A vlastně ta vazba na tu kolejovou dopravu je vidět na té pravé straně, tady u nás přes Lidicích, kdy už se snažíme to zanášet, tu možnost té trasy do jednotlivých developerských projektů, to je ta modrá čára, co teďka ukazuje Břeťa, je to vlastně ten úsek tady na severu obce. Ta trasa vlastně té kolejové dopravy by mohla vypadat nějakým tímhle způsobem, je projednána v současnosti s jednotlivýma těma katastrálníma územíma, kde vlastně prochází v dílce necelých 8 000 metrů, takže ve finále se napojuje do stávající Brandýského nádraží a dokázala by zajistit vlastně obslužnost jak přes Letic, tak ve finále toho Brandýsa a dosáhnout vlastně optimálních jízdních dob třeba Praha-Masarykovo nádraží Brandýs pod 30 minut. Respektive vlastně pak nahrazovat tu dopravu na Kostelec, to jsou vlastně ty vlastně odkazy fialovou barvou. Z tohoto pohledu jsme dali námět v rámci těch jednotlivých území na dostavbu vlastně části železniční infrastruktury, která je vidět tady těma barevnýma čarama, s tím, že ta první část by jsem přecenil svůj hlasový fond. Se napojovala vlastně ve Kbelích na plánované zastávce Jelenická. To je vlastně jeden z dalších projektů, který v současnosti vzniká na Jelenické ulici. Tam je připravovaná zastávka Jelenická, do které by se vlastně mohla tahle nová kolejová doprava zapojit. V současnosti to dáváme jakoby variantu z hlediska té dopravní obslužnosti, bylo to projednávané s ministrem Kupkou, který vlastně udělal nějaký příslib, že vlastně zahájí se příprava tohoto prověření tohoto spojení jako takového, s tím, že možná jste už zaregistrovali ty jednotlivé skutečnosti o přípravě tohoto spojení a zároveň i tu skutečnost, že v tomto týdnu vyšla vlastně výzva k podání na veřejné nabídky na zakázku o kolovém spojení nebo studie proveditelnosti železničního spojení Praha-Brandýs nad Labem, to je vlastně ta pravá část, vlastně tam je obrazená. Takže nějak ty snahy, jak vyřešit tu dopravní obslužnost obce přes Letice, respektive tohoto regionu, přerostly po záměr vlastně nové kolejové dopravy, která by mohla jednak vyřešit tu problematiku staveniční dopravy, které se obáváme,
protože v rámci těch zjišťovacích řízení nebo respektive dokumentace pro zjišťovací řízení staveniční doprava ve finále nebyla vůbec řešená, byla většinou řešená vždycky jednou větou, že přesun hmot bude v ose budoucí komunikace, nebylo ale řešeno vlastně kam a tyhle si věci. A když si vlastně představíte, že dálnice je v současnosti železobetonový skelet, zvláště když bude nějaká tunelová varianta, takže toho betonu na nějakou vzdálenost moc přesunout nejde a je to vždycky limitováno dojezdem. Proto vlastně jsme podporovali a nebo žádali o vznik i týhle možnosti studijního prověření kolejového napojení nebo železničního spojení práv randýz, které by mohlo vlastně ulevit jednak od té silniční dopravy, jednak by to mohlo mít přístup nebo mít možnosti přístup pro občany vlastně přes Letic. Zastávka vlastně přes Letice je právě plánovaná tady vlastně na tom severním okraji, vlastně na konci školní nebo na školní ulicí. A ta trasa by byla vlastně v celé své délce zahloubená právě vzhledem k tomu, že je tam nějaký protinávrh i proti té variantě 2/610, kterou bychom chtěli zahloubit do stejné úrovně jako tu železniční trať, tak, aby vlastně co nejvíce likvidovala ten hluk právě těma jednotlivýma svahama, respektive ozelením. Z hlediska vlastně těch jednotlivých podkladů, kromě toho, co jsem říkal, že bychom tohle umístili na stránky obce, tak samozřejmě jakoby detailní záležitosti ohledně těch jednotlivých prezentovaných skutečností lze nalézt na serverech. Já samozřejmě nejvíce propaguju tu ceny, to je vlastně právě ten server, kde máte vlastně veškeré informace ohledně těch silničních projektů. Zároveň těmhle s těm záležitostem bych sem chtěl říct, že k vyjadřování k těm infrastrukturním stavbám mají přístup všichni občané přes Letic. Musím říct, byl jsem poněkud zklamán, kdy vlastně na jednotlivých řízeních jsme byli ve finále sami s Honzou, myslím, že tam jsme byli úplně sami za přes Letice, že nezúčastnil se žádný z občanů vlastně přes Letic jakéhokoliv řízení vlastně ohledně posuzování vlivu na životního prostředí. Musím říct, byl jsem z tohle trošičku rozčarován, protože i hloupý, teďka to řeknu, berounský tunel, který je celý zakopaný, přilákal několik set občanů vlastně v okolních obcí, pod kterýma ten tunel vede, ale vlastně infrastrukturní projekty, které nechci říct, že odříznou přes Letice od toho severního okraje, nebo respektive přetnou vlastně katastrální území přes Letic, což je tady vidět nejlépe na tom projektu vlastně jednotlivých staveb, tak vlastně se odehrává bez zájmu občanů, kterých se to nejvíce týká, a to s ohledem právě na tu velkou intenzitu ty silniční dopravy. To bych možná doplnil, ono to souvisí s veškerýma stavbama v obci, prostě všechno má nějaké své návaznosti a někde to začíná v nějakém místě. Jo. A vždycky je důležitý, pokud ten občan chce vznést nějakou připomínku, tak jim musí vznést ten první okamžik, kdy se ty věci začínají řešit. Pak když už je řízení, už se to strašně špatně i domlouvá, stojí to strašné peníze potom i toho investora, což v našem případě třeba obec, aby se vůbec pak ten projekt změnil a chtít potom změny projektu, když už je vydané územní rozhodnutí a stavební povolení, to je prostě nemyslitelná věc. To samý platí v obci a to samý platí o té infrastruktuře národní, kde v podstatě ta EIA je to nejzákladnější, co bylo, a my jsme to i teda zdůrazňovali, že je to hodně, aby ta veřejnost případně přišla a znesla nějakou svou připomínku, seznámit s těma materiály, bylo možné se, chápu, že nejsou lidi odborníci, my taky ne, a zaplať pánu, že mezi náma teda máme silničáře a stavaře, že aspoň pánové vědí teda, jak na takovouhle věc, ale teď, až projde ta EIA, tak už těžko potom bude někdo moc zvrátit, že řekne, no ona nevyšla, tunelová varianta, ona tady bude zahloubená, která je stále ještě ve hře, to už pak je pozdě, s tím už se nebude nikdy dát nic dělat. Tohle to zjišťovat si ta EIA, která teď komu běží, určí ten směr a řekne, ano, pokud teda finančně, z hlediska ochrany spodních vod, z hlediska likvidace, ten tunel je pro životní prostředí více zatěžující, než je ta zahloubená varianta,
tak se může lehce stát, že vyhraje i ta zahloubená varianta. Klidně můžeme v finále i ta povrch. Jo, jako že různě někde prezentují a v podstatě ty obce se k tomu takhle postavily, přijde mi to nešťastný, protože věří těm slibům, že v podstatě jediná možná varianta je ta tunelová, ale to rozhodně tak není. Důležitý bude počkat si na výsledek té TA, který jsme mi vznesli veškerý možný připomínky, které jsme z nich měli, a ta potom určí celý ten směr toho, jak ta stavba bude vypadat. Pak už jednotlivý technikály už se budou jenom v tom koridoru řešit v rámci územního rozhodnutí. My budeme samozřejmě pak dávat další připomínky v rámci těch řízení, aby teda, když už to tam bude, to eliminovalo ty třeba zvýšení valů, a to ještě v rámci čeho ještě pořád budeme zasáhnout. Jo. Tak i v těch řízeních to trošku jde, ale už je to podstatně složitější hned na tom začátku, kde bylo důležité, a my jsme tu i ty energie poměrně věnovali dost, dávat ty důležité připomínky, které jsou z našeho pohledu relevantní. Tak jenom jsem to chtěl vysvětlit i z toho kontextu těch ostatních staveb obci, že pokud se něco dělá, tak pak jako přijít na stavbu a být zděšený, co jste to vymysleli, tak to už je prostě pozdě, opravdu. My chceme ještě potřeba, že to územní rozhodnutí je důležitý krok, extrémně důležitý, by ta EIA dneska určí, jaký styl té dopravy tady poběží. Tak já, Martin, jestli bych dovolil, můžeme vrátit zpátky ten dřez tunel versus tunel. Tady to bylo. Tady je potřeba si to všimnout, že vlastně co se týče přesletí, což je nějaký tenhle kus z toho hlediska, jestli bude tunel nebo netunel, je pro nás poměrně vlastně do jistý míry jako jedno, jo? Protože vidíte fialovou komunikaci, co je zahloubená, a modrou tunel. Klidně se teoreticky může stát, že to se říkal Martin, že výjezdí z tunelu a řekněme v lokalitě Cukrovarský dopad hluku při turování aut může být horší než vrchní, to neumíme jenom ani předurčit, to se samozřejmě počítává nějakým správám. Takže v rámci toho územního rozhodnutí, který už potom na dané komunikaci začne určovat právě to, aby jsme uhráli ty 50 metrový lesy, aby tam bylo to, co tam má být, aby ty ochrany hluku byly, bude to ještě důležitý fakt. A opravdu je to důležité, aby ty lidi se zapojili, čím víc těch připomínek tam je, dává to smysl a ty občany nejsou jako bezbraní. Mají proto jako možnost. To znamená, že potom byla ta aktivita občanů, můžou k ním přijít, v rámci komise se můžeme poradit, aby věděli, co mají třeba dělat, ale je to prostě ten druhý prvek, který nejenom ta obec, ale i ti občané, jsou to důležitý fakt, je to důležitý faktor. Je potřeba do toho vstoupit i z této stránky. Takže až to přijde, informace samozřejmě budou, že to kolo bude, a je potřeba do toho vstupovat a říkám, je možný přijít na obec, říct si, co se má udělat, poradit se, zkusíme najít ta řešení, ale je potřeba do toho prostě vstupovat. Akorát je potřeba si říct, že v rámci EI byli skutečně všichni občané obce účastníci řízení, když to v rámci územního rozhodnutí už to budou jenom přímí vlastníci a sousedé těch pozemků, kudy teda povede ta dálnice, což skoro nikdo z nás tady není. Ale my z principu jako obec budeme vždycky účastníci toho řízení, kde to vede v našem katastru. Jo, takže ty občané, kteří můžou znášet připomínky v rámci územního rozhodnutí, je zlomek těch, kteří by mohli znášet připomínky v rámci TA toho řízení. My bychom chtěli ve finále vtáhnout ty občany opravdu do toho, co se teďka děje na té trase Praha-Beroun, kde je vidět, že vznikly jednotlivé spolky, mají zájem vlastně o to území, protože samozřejmě hlas obce je jeden a hlas spolku při tom projednávání je druhý. A to je, si myslím, že poměrně dost důležitý. Takový ty spolky, teďka to řeknu hloupě, jako Greenpeace, Děti země, ve finále v současnosti se to kompletně odmlčelo a všechno záleží opravdu jenom na těch místních. My bychom chtěli opravdu vás do toho občany přezletit s nějakým způsobem vtáhnout, protože samozřejmě tyhle ty hlasy pomáhají vlastně při tvorbě toho území. Při tvorbě toho území teďka budeme muset bohužel vycházet, ale z těch skutečností, že právě ty jednotlivé infrastrukturní projekty jsou tam naplánované. Ty infrastrukturní projekty, které jsme zmiňovali, to je D0, 2/610, 2/244, ty jsou prostě nezměněné, neměnné, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě ty tam budou. O nich je bohužel rozhodnuto, ty tam jsou. My se snažíme teďka vlastně nějakým způsobem aktivně do toho vstoupit z hlediska, nechci říct, že výdobytků, který do toho chceme vložit, jedná se o nadefinování jednotlivých cyklotras, pěších tras jako takových, přesně je zakreslit, protože sice v územním plánu jsou, ale nejsou vlastně přesně nadefinovaný. Máme teďka snahu vlastně podporovat cyklostezku, teďka se omlouvám, A0 nebo A1 Praha Brandýs, která vlastně je vedena v tom koridoru tak, aby vlastně ty stavby měly, nechci říct, že nutnost, ale prostě aby vytvořili ten koridor vlastně pro tuhle cyklostezku.
Chceme tam opravdu jakoby pořádně nadefinovat ty cyklostezky na Zlatý kopec, turistické trasy na Zlatý kopec, propojení vlastně na Bílý Vrátka, propojení na Ctěnice, to je vlastně stezka, co dneska, nebo dneska ne, omlouvám se, ta stávající stezka, co vznikla mezi Ctěnicem a Zlatým kopcem, uvíst to do jednotlivých pasportů, vlastně jednak cyklistické dopravy, kterou teďka se snažíme dávat dohromady ze středu Českým krajem, uvíst to do pasportu vlastně ochrany toho území z hlediska těch budoucích staveb. Do té doby, než ta stavba dostane územní rozhodnutí, a teďka to řeknu sobecky a vlastně zcela účelově, když se nám ji podaří časově přeskočit těma záměrama, tak ta stavba D0 610 to musí respektovat. Nám to připadá opravdu jakoby poměrně dost, nechci říct, že šílený, ale asi jiný slovo pro to není. Když se podíváte vlastně na tu 2/610, 2/244, že by přes Letice to odřízlo vlastně od nějaké, nechci říct, že rekreační zóny, ale je tam plánovaná, že okolo toho širšího napojení toho koridoru, okolo toho Zlatého kopce, protože v současnosti to řeknu tím způsobem, že vlastně přes Letice jedinou pěší stezku mají do Ctěnic, ale Ctěnice nejsou na katastru vlastně přes Letice. No, která běží. To je na Vsice dneska na Podolánku a na Hoře, co běží mezi pole. Obě dvě jsou v podstatě už tím komunikací. Takže v tomto roce chceme právě do těch pasportů vlastně nadefinovat tyhle cesty. Říkáme vám to zcela otevřeně, že chceme, aby vlastně tam byly zanesené, protože oni dneska většinou v tom území i jsou, v jakýmkoliv stavu vlastně v zukách viditelné, ale vlastně nemají takovou tu ochranu v tom území vůči těmto stavbám. A právě když si představíte, že tam bude nějaká silnice, která bude mít na sobě 20 000 aut, tak zkuste jí přejít vlastně s kočárkem, s kolem. To si myslím, že tohle je ta podstata, o kterou bychom se měli teďka snažit, aby jsme do toho území to všechno dostali. Existují samozřejmě varianty, že ta 2/610, 2/244 bude zahloubená v místě vlastně toho přes Letice v úzovkách, aby tam přeskákaly tyhle jednotlivé vlastně koridory, jak pěší, tak cyklistické. A v současnosti se snažíme opravdu to zanášet do těchto z těch územních pasportů, aby to někde bylo. Zároveň budeme se snažit i se spojit vlastně s jednotlivými městskými částmi Praha, aby vlastně v úzovkách tyhle z ty koridory dostaly jakoby v úzovkách meziregionální význam, nejenom regionální jako takový. Což si myslím, že s Ekbelama a s těmhle obcema okolo ta komunikace v současnosti běží, snažíme se doplňovat. I Kbely třeba začínají v současnosti rozvíjet vlastně tu myšlenku té železniční dopravy. Komunikujeme na bázi vlastně možnosti propojení vlastně přes Letice na tramvajovou tráť přes Čakovice a respektive na terminál vlastně Sever, kde by byla dokonce i varianta vlastně tu trať nezapojovat vlastně jakoby na Kbely, ale jakoby právě na terminál Sever v případě, že teda budeme předpokládat, že ty vysokorychlostní tratě se někdy dokončí, ale je to jakoby alternativa, která může vlastně přinést nějaké zlepšení. Zároveň v současnosti se bavíme vlastně s Brandýsem, respektive s jednotlivými organizátory dopravy na možnosti vlastně zvýšení cílovosti dopravy ohledně Brandýsa, to znamená třeba tramvajové propojení Čelákovice Brandýs, který by vlastně přineslo další vlastně zahuštění, co se týká počtu osob přepravovaný právě tou železnicí Praha-Brandýs, aby jsme je maximálním způsobem vlastně zvýšili efektivitu té investice, té kolejové dopravy. Z pohledu vlastně přes Letic pro nás ta kolejová doprava je v současnosti nejvýhodnější, protože je to vidět vlastně i z hlediska satelic, jakoby napojení toho autobusové spojení na kolejovou dopravu satelic, tam teďka konečně přestaly výluky samozřejmě na vysočanské trati. Je to vlastně atraktivní spoj a když si vlastně představíte, že jízdní doba přes Letice Praha Masarykovo nádraží, respektive Praha hlavní nádraží, nebo respektive Rajská zahrada, já nevím, Vysočany, by se odehrávala vlastně v intervalech
kolem 20 minut, tak když si vzpomenete na tu dostupnost toho individuální automobilovou dopravu, která je v optimálním případě 21 minut, tak vlastně máme plně konkurenční vlastně prostředek hromadné dopravy vůči individuální automobilové dopravy jako takový. Je to v podstatě naprosto klíčová záležitost, především proto, že Praha, prostě, jak to Martin ukázal to jednom slajdu, víceméně zahájila válku proti okolním obcím. Rozhodla se, že vy si jezdíte, kde chcete, my vás tady nechceme. Je to přeloženo to, co se dneska aktuálně děje. Ruší si územní plán na plánované komunikace, přesto nám sem přitahují komunikace, které na to přímo navazují a podobně. Takže úplně alfa omega je opravdu začít tlačit tam, kde jsou možné nebo kde jsou donutitelné prostředky, jak to z nich nějak dostat. Právě ten vztah ke stavbě a potřeba si vlastně Martin to říkal, to je ten kapitulu, že ta doba, než se dostaví jedna komunikace, dává prostor potom dostavit třeba tu kolejovou. Není to jako dneska, nemám se to, že tady má být za 5 let tramvaj. Ale aby nevznikly ty komunikace a ty problematické body, ty dneska by nastínit, když jsou v tom horizontu třeba 10 let, dříve než budou ta řešení, jak s tomu postavit. To je prostě. Je to vlastně případ, kdy se chceme vyvarovat vlastně v úzovkách problematice Jesenice a těch, nechci říct, že satelitů, ale prostě těch čtvrtí, kde vlastně developerskou výstavou se zavřely vlastně ty koridory, které by mohly vlastně zajistit tady ten průtah, respektive tuhle tu dopravu. Takže z našeho pohledu je i to vlastně nadefinovat tyhle jednotlivé koridory, ochránit je v tom území, neznamená to, že by se to příští rok stavilo nebo něco takového, ale prostě, aby tam ty koridory a možnosti vlastně byly a vlastně nějakým způsobem ty přesletice mohly se rozvíjet. Na dalších vlastně třeba sezeních si můžeme říct o těch dalších developerských projektů, připravíme vám takhle prezentace, ukážeme vám tady vlastně okolo školy a tyhle si záležitosti. A je i na těchto projektech a vlastně těchto záměrech tady přes Leticích, které ve finále byly schváleny v minulosti a proti kterým se příliš bojovat taky nedá, protože tam ty plánovací smlouvy, respektive vlastně smluvní vztahy byly nadefinované. Tady bych se u toho možná zastavil. Já jenom dokončím myšlenku, tak z tohoto pohledu jakoby se pak přichází do toho stavu, že musíme chápat i to hlavní město Praha, že vlastně nechce udělat vlastně z těch ulic parkoviště, protože vlastně ani přes Letice nechtějí být parkovištěm pro Brandýsko, pro Mladou Boleslav, protože ty auta se samozřejmě pak dál nedostanou. Z tohoto pohledu je nutný právě tyhle projekty zavnímat, z tohoto pohledu je nutný si nadefinovat i nějaké věci a postupy uvnitř obce. Kvůli tomu z tomu důvodu vznikají některé ty vyhlášky, které teďka vyběhly o veřejném prostranství, o záboru veřejného prostranství a tyhle si záležitosti, protože vlastně se pomalu a přitom nechtěně musíme připravovat na to, co nás čeká. Protože při tomhle z tom počtu aut a tyhle si věcí je to vidět třeba v současnosti na Kbelích, byla Polaneckého, kde se podíváte na to parkoviště, co je tam vystavěné. Když tam jedete v 6:30, byla otevírá v 7, tak to parkoviště už je pomalu zaplněné, protože ty dojíždějící už začínají chápat to, že když v úzovkách ranním skokem dojedou na tohle parkoviště, který není zavřený, tak přestoupí na autobus a dostanou se tím autobusem mnohem rychleji vlastně z práce do práce, respektive do centra, než kdyby tím autem jeli dál. Do tohoto stavu se můžou za několik, možná měsíců, možná let, dostat i přes Letice, kvůli tomu vlastně se začíná tady dělat ta pasportizace značení, já jsem si takhle chtěl udělat osmý můstek. Kvůli těm rozvojem čtvrtým se právě bude dělat, nebo projednává se ta změna značení, jak by z policií ČR brandí se, tak, aby ve finále jednotlivé věci byly na to připraveny. My tady máme ve vínku jakoby takový ten danejský dár, jedná se vlastně o to, že když se tady podíváte na tuhle mapu a představíte si, že Čakovická vlastně nebo ta ale jako taková je úzká jako dneska, že se tam nevyhne ani autobus s osobním autem, ale hlavní město Praha rozhodně nebude mít zájem tuhle silnici řešit, protože kdyby ji začalo řešit, tak vlastně veškerou automobilovou dopravu přivede do Kbel
respektive do Čakovic, přičemž byli v současnosti už připravují vlastně další ten obchvat na Novopatskou, tak aby se mohli ve finále uzavřít a nemohla jim přes ní vlastně probíhat tranzitní doprava. Tak ve finále ta doprava pak končí tady u nás na té modré vidlice 2444 na té trojce a to by všechno skončilo u nás v obci. Samozřejmě, když to řeknu ošklivě, v současnosti mnohí řidiči z Přesvětic se snaží hledat vlastně, kde zaparkovat uvnitř Prahy, respektive na okraji. Za několik právě let to samý napadne ty řidiče z Brandýska parkovat v Přesvěticích nebo prostě z těch velkých developerských projektů okolo Kostelce a tělesní záležitostí. Tak jsem chtěl, všechno souvisí se vším. Původně územní plán obce Přesvětice měl kolem 2000 obyvatel horní hranici, což se změnilo zhruba před 12 až 15 lety. Ten územní plán konstatoval, že by měl mít někde kolem 6000 obyvatel. My dneska víme, že protože není úplně z mýho pohledu správně zaregulovaný, nemá úplně omezující nějaký pravidla, takže v podstatě omezuje jenom stavba výšky domů a určitá procentuální zastavitelnost. Takže my se snažíme samozřejmě to intenzivně brzdit, ale v té době změnou územního plánu došlo i k podpisům těch prvních smluv, vlastně, které byly, kde se nezastavitelné pozemky dostávaly do těch zastavitelných pozemků. Historicky z toho vznikly nějaké smlouvy o smlouvě budoucí. Na druhou stranu díky tomu máme školu tady v tom místě, kde ji máme, protože to, ten územní plán umožnila to vlastně v podstatě ta směna těch pozemků a odprodej tomu developerovi těch pozemků. A tím samozřejmě vznikají i závazky té obce a ono to souvisí s tou dopravní obslužností. Takže dneska jsme v situaci, že určitě jednoznačně my víme, nalejme si čistého vína, že tady skutečně během 2-3 let začne výstavba v celé tady té severní části a tady v podstatě okolo té školy postupně. A tady v té lokalitě se bavíme o velikosti zhruba 3 až 3,5 tisíc obyvatel. Jo. Dneska má obec pro představu 2,5 tisíce obyvatel, tak aby jsme věděli, o jakou poměrně významnou masu občanů se jedná. Nebude to postavený hned, ale stavět se to předpokládám bude kolem 10 let. Ale bohužel územní plán zpětně změnit nejde, pro případ, že investorů zainvestuje, což už tenkrát vlastně k tomu došlo by k žalobám a náhradám tý škody. Jo. Takže s tím potom souvisí i pro nás ta vnitřní dopravní obslužnost a nezbytnost i toho nového kolejového spojení, protože i naše obec o této velikosti bude nutně potřebovat ty lidi, aby měli možnost dojíždět do té Prahy, kde dneska těch předpokládám tak pomalu 80% minimálně z těch nových přistěhovalců pracuje. Jo. Takže to je v té širší souvislosti, ještě bych doplnil. S tím souvisí teďkon, a to si myslím, že je téma, který by vás mohlo zajímat i mělo zajímat, během asi měsíce a půl by měly být hotové 4 studie nového obecního úřadu. Je to v podstatě studie celé revitalizace obecního úřadu až po horní nález. Bude zahrnovat nějakou teoretickou představu, co by mělo vzniknout s bývalou Sokolovnou. Zkreslí to teda zadání 4 architekti, kteří budou mezi sebou soutěžit. A protože pro nás je důležitý, aby tady nevzniklo něco, co by ve výsledku přinášela zbytečnou kontroverzi nebo nechuť občanů, tak bude k tomu, a je to i v podmínkách té smlouvy s tím developerem, který bude investor, to je potřeba si říct, to vůbec platit nebude tu radnici novou, tak s těma developerama je tam smlouva, že občané obce Přesvětice budou veřejně hlasovat, budou mít v podstatě rozhodovací právo o tom, která z těch variant tady vznikne. Takže tím vás jako i zvu na příště za ten měsíc a půl, za 2 měsíce, až ty studie budou předloženy, bude veřejná prezentace, určitě to budeme prezentovat i na internetu, máme na to asi 14 dní, aby se vybrali teda ten hlas lidu. Myslím, že se ladí, že by to mělo teda být případně online hlasování, ale bude důležité, že se tam bude muset přihlásit kvůli nějaký transparentnosti, kdo tam vlastně hlasuje, takže jméno, příjmení, obec a ulice a tak podobně, aby bylo jasný, že nám to netrolí nějaký, nevím, sousedi z Vinoře, který nás je poškozovat, třeba dávám fakt jako příklad, jo. Mimo kdokoliv prostě jiný. Tak jenom k tomu tématu, že jsem si vlastně vzpomněl, co souvisí s tou opravou a s celkovým konceptem územního plánu a i s tou stavbou toho úřadu. My bychom třeba mohli za měsíc připravit ještě nějakou prezentaci dělat z těch projektů, co se týká této oblasti.
respektive se více podívat na ty projekty, které se chystají vnitř obce, respektive pak už i na ty projekty, které jsem tady zmiňoval, to znamená vlastně ty koridory, ty cyklistické a pěší dopravy. Jedná se o to, že vlastně v současnosti máme poslední možnost